Krásný, příjemný, dobrý večer, dámy a pánové, zdraví vás Svítek, posloucháte Svobodný vysílač nebo kanál YouTube, ve všech případech vás zdravíme, vítáme vás u našeho vysílání a doufujeme, že dnešní téma bude pro vás dostatečně atraktivní pro to, abyste nás vyslechli až do konce, protože to, co budeme dnes probírat, je velmi důležité pro nás všechny. Vláda totiž bude projednávat návrh ústavního zákona z dílny Ministerstva zemědělství, který má chránit vodu a vodní zdroje v Česku. Ústavní zákon svou atraktivní formou vypadá velmi přitažlivě. Ovšem ve skutečnosti jde o trojského koně, který zakonzervuje zisky z vody zahraničním koncernům typu Veolie na věky. Vše kolem vody zaplatíme nakonec vždy pouze my, občané. Pokud podle tohoto ústavního zákona zaplatíme přehrady, infrastrukturu, dodávky a vyčištění vody, musí nám ústava garantovat to, že to, co do vodárenství vybereme na vodném a stočném i zdaní, skončí opět ve vodárenství a nikoli na účtech překupníků ze zahraničních koncernů. Toto ovšem v ústavním zákoně obsaženo není. Jakou levotu na nás poslanci chystají? Jde o nebezpečnou hru prznění ústavy podle zadání zákulisní vodárenské lobby a posvěcenou politiky? Pokud nezahrneme do ústavního zákona základní premisu, že my ovládáme peněžní toky zisků z vody, potom faktickou moc u nás drží pevně nadnárodní koncerny a korporace. Všechno ostatní je pouze trapné divadlo předstírání, že tomu tak není. A právě o tomto návrhu ústavního zákona si budu dnes povídat na Svobodném vysílači se zakladatelem Nadačního fondu Pravda o vodě, inženýrem Radkem Novotným. Radku, vítejte u nás, hezký večer. Hezký večer. Bavíme se tu o novém ústavním zákoně, který by vnesl nové uvažování o vodě, o vodních zdrojích, posvětil by některé nové procesy, které už by bylo velmi těžké odvolat a znovu přepsat, protože jde o ústavní zákon. Nicméně, i když tento návrh zákona pochází z pera Ministerstva zemědělství Miroslava Tomana ČSSD, byl podle vás ten základní cíl nebo záměr ministerstva čistě hnaný touhou narovnat pokřivený systém ve vodárenském odvětví nebo průmyslu v Česku, anebo tu převážely jiné, řekněme, temnější zájmy, k těm se konkrétně potom dostaneme jednotlivě a detailněji, ale v úvodu bych chtěl vaše všeobecné shrnutí. Jaké máte z tohoto návrhu takového ústavního zákona pocit? Dívejte, já od roku 2016-15 jasně deklaruju požadavek Nadačního fondu anebo tehdy ještě projektu Pravda o vodě ústavní ochrany občanů, to znamená právo občanů na vodu, zakotvit v ústavě. A tehdy, když jsme s tím poprvé přišli, tak se všichni smáli. Někteří senátoři říkali, že to nikdy do ústavy nepatří, poslanci a podobně, že něco podobného je prostě nesmysl dávat do ústavy a tak dále. Ale my jsme říkali, prosím vás, podívejte, co se tu děje posledních 20-30 let kolem vody. Podívejte, co se děje v Evropě kolem vody. Podívejte, co se děje ve světě kolem vody. A pokud tohle to nezakotvíme do ústavy, tak nemáme šanci v těch podřízených zákonech v podstatě nic konkrétně garantovat těm lidem. A díky tomu, co se tu stalo za posledních 20 let, jsme se dostali do nějakého systému, který my nazýváme dobývání renty, a v tu chvíli to už nikdy nepůjde napravit, když to nebude v ústavním zákoně. To znamená, já jsem jednoznačně proto, že jeden z důležitých principů, které je třeba zavést nebo realizovat, je úprava ústavy, a proto vítám jakékoliv kroky politiků, politických stran, které tímto směrem jdou. Toť vše pozitivního a teď to B. To B zní, když se podíváte na jenom jednoduše logický princip studna na vašem pozemku a to, jak s tou vodou nakládáte, jak se o ní musíte starat, jak ji musíte vybudovat, tak samozřejmě každý obyčejný člověk, který někdy něco podobného dělal nebo přiváděl vodu, tak ví, že prostě s tím je spojeno spoustu nákladů na to, abyste tu studnu vůbec jako mohli zřídit, plus samozřejmě měl na ní povolení, pak abyste z ní mohl čerpat, abyste případně, když tu vodu z té studny používáte do kanalizace, tak zase za to zaplatíte a podobně, tak je logické, že když tohleto realizujete, tak to chcete mít všechno ve své vlastní správě a platit jenom to, co musíte. Tu vodu potřebujete, takže za ní zaplatíte. A ta prostá logika, která platí pro každou studnu, který má každý občan, nebo kteří mají občané u sebe, jako u domu a podobně, tak samozřejmě musí platit i v tom velkém světě, mikrosvětě, makrosvětě, ty zákonitosti platí stejně. A my to takhle nastavené nemáme a ten ústavní návrh, tak jak je dneska postaven, to rozhodně nerespektuje, protože my za posledních 20 let
Máme systém nastavený tak, že 70% až 70% tržeb z vodného a stočného na konci celého toho vodárenského odvětví bez povinnosti do něj investovat mají v rukou zahraniční firmy. A na začátku toho vodárenského odvětví, kde se budují a kopou ty studny, je to dneska postavené tak, že ze zákona to má povinnost v podstatě financovat města a obce nebo jejich městské vodárny. A tento návrh ústavní říká dokonce, že ústava garantuje k těm koncernům, že to bude ze zákona muset financovat stát. Takže v tu chvíli jsme díky Ministerstvu zemědělství a Fondu národního majetku v roce 2002, nakonec toho odvětví nasadili soukromé penězovody a teď těm soukromým penězovým tímto návrhem, pokud bude přijat v této podobě, budeme garantovat, že jim budeme financovat investice. A oni do toho nemusí investovat ani. A oni jsou v pozici, kdy jsou jenom provozovatel, to znamená, oni nemusí investovat, oni naopak budou participovat na tom, že my jim ty investice postavíme, my jim zajistíme to, že ta voda tam poteče, i když bude dražší náklad, i když bude nutno vybudovat přehrady, a oni na tom budou dále profitovat. Jo. Já si myslím, že to je v podstatě už dnes v některých momentech skrytá veřejná podpora. Konec konců Evropská komise odmítla řada těch systémů, které se zavedla, o tom jsme se bavili v minulých pořadech, financovat, dotovat, protože by právě docházelo k zneužití dotací ve prospěch generování zisku soukromých firem. A my v podstatě v některých momentech říkáme, že ta Evropská komise je úplně nám jedno, jestli dochází k zneužívání veřejných financí, protože my vlastně se teď k tomu ústavně chceme zavázat. Já na rovinu ne a myslím si, že by se k tomu neměl zavázat žádný soudný poslanec a senátor, protože tím by zavázal k tomu všechny občany. Naopak tvrdím, že tak, jak je to navrženo dnes, je to sice velmi, velmi chytře a řekl bych retoricky velmi precizně připraveno tak, že laik, který nečte pořádně mezi řádky nebo nezná souvislosti s minulostí a v tom, jak je to nastaveno, tak se v tom nevyzná. Takže vlastně má pocit, že schvaluje něco dobře, protože řešíme přece to sucho pro občany, to bude krásné, že to všechno bude ten stát garantovat. Jenomže ten občan, který je neznalý nebo nemá o tom povědomí, tak neví, že na konci toho odvětví je ten soukromý sektor, který tam si v podstatě z toho udělal vlastní kšeft nebo biznis díky politikům a často díky protiprávnímu jednání politiku. Jo. Takže můj názor je, ústavní úprava je nutná a potřebná, říkáme to 5 let předtím, než s tím teďka někdo přichází. Výsměch skončil tím, jak nás k tomu tlačí situace s potřebou zadržení vody v krajině a řešení sucha, ale to, co přichází teďka, není komplexní řešení, které by bylo z hlediska potřeb, co má být v ústavě zachyceno správně, protože nám to dává jenom povinnosti a nedává nám to žádné práva. To znamená, povinnosti žádná práva, to je v podstatě leitmotiv, který bude protkávat náš dnešní rozhovor, jaké povinnosti z tohoto nového ústavního zákona, návrhu ústavního zákona plynou pro český stát, ale žádná práva na druhou stranu. Ten návrh ústavního zákona, respektive jeho důvodová zpráva, je velmi obsažná, ale nezasvěcenému laikovi, tak jak jste řekl, by se mohlo na první pohled zdát, že se tu skutečně dbá na fenomén sucha, atributy boje se suchem, ošetření vodních zdrojů, péče o vodu. Ono je to celé tak trochu psané velmi vznešeně. Ohánějí se tu odpovědností vůči budoucím generacím, posilování ochrany životního prostředí, voda představuje nenahraditelnou základní podmínku života na Zemi. Ale jak praví přísloví, ďábel je skrytý v detailech. Jaké jsou ty indicie, které vám rozblikaly v hlavě varovné světelko? Pozor, ten záměr není tak znešený, jak se může na první pohled zdát. Myslím teď tu důvodovou zprávu, protože ten samotný návrh ústavního zákona zahrnuje zhruba 11 článků, není tak rozsáhlý jako právě ta důvodová zpráva, což právě ona je možná i zajímavější. Popisuje se tu, jak spolu s Dánskem máme nejnižší disponibilní zdroje vody na jednoho obyvatele v České republice. Predikují se tu scénáře změn klimatu. Je to psané, jak jste řekl, velmi čtivou formou. Dívejte, důvodová zpráva, ten návrh toho zákona, samozřejmě ústavní zákon není rozsáhlý, to jsou opravdu jako pár paragrafů, které jsou zásadní a oni ty, které jsou vydefinované, jsou tam poměrně dobře vydefinované.
Jediné, co tam schází, je ta logika toho práva. Jo? Tam je dobře vydefinovaná ta povinnost, relativně dobře vydefinovaná ta povinnost a zcela tam schází to právo. To znamená, když se budeme bavit o tom, že máme povinnost zajistit, že stát je povinen zajistit, stát musí dělat něco, tak tam musí být taky vydefinováno to, že pokud se bavíme o vodovodech a kanalizacích, tak se musíme bavit také o provozování vodovodu a kanalizací. A to tam zcela chybí. A v té důvodové zprávě, jak jste řekl, je vidět, že to píše někdo, kdo ví, co píše, protože on se tam v podstatě zabývá na, teďka nevím, ať neřeknu úplně nepřesnost, ale 24 stránek si myslím, že tam přesně je, které se zabývají problematikou boje ze sucha. Jo? To znamená, dozvíte se spoustu informací o tom, že nám roste teplota vody, že nám klesá hladina podzemních vod, že nám klesá že se objevilo hydrologické sucho, to znamená, že nám v řekách teče málo vody, že nemáme moře, že k nám nepřitéká žádná velká řeka a že Die má prostě kritický stav vody. To všechno je, prosím vás, pravda. Na těch 24 stránkách jsou uvedeny fakta, která jsou z hlediska toho vodárenského hydrologického pohledu jako správné a v podstatě ve všech těch lidech, kteří si to přečtou, to vybudí jasnou logiku. Ten zákon je třeba přijmout. Ne, jo? Ale když se na to podíváte potom, když to čtete po druhé, po třetí, tak se začnete říkat, že jsou tam některé věci, které proti sobě jdou, protože v některých ustanoveních je napsáno, že se musíme zabývat jak problematikou podzemních vod, ochrany podzemních vod, tak problematikou povrchových vod. A nakonec zjistíte, že v dalším usnesení už je pro mnou řečeno, podzemní vody vůbec nebudeme řešit, protože je to vlastně neumíme, a budeme řešit jenom povrchové vody a postavíme přehrady. Já to jsem, prosím vás, samozřejmě hodně zjednodušil, ale princip je tam prostě jasně řečený. Jo? A v okamžiku, kdy se bavíme o přehradách, tak a bavíme se o tom, že na 24 stránkách někdo podpisuje současný stav, tak samozřejmě, když někdo řekne, řešením jsou přehrady, a já netvrdím, že přehrady nejsou jedna z části toho řešení. Oni samozřejmě část toho řešení jsou. Ale ne to, že to vyřeší všechno, tak byste očekával, že v té důvodové zprávě bude řečeno, opouštíme podzemní vody, přicházíme povrchové vody, postavíme tolik a tolik přehrad s takovým objemem, očekáváme, že objem srážek se sníží o tolik, očekáváme, že teplota vzduchu a v teplých letech, nebo v těch letech, kdy prostě hřeje to slunko, stoupne v průměru o tolik a odpar z polí lesu a vodní plochy se zvětší o tolik. Když to sečtete, bude nám chybět tolik a tolik vody a my tu vodu zajištíme v tomhletom objemu tady v přehradách. Prostě normální logika trojčlenka, jo, když to zjednoduším do tohoto a v tu chvíli dají se na papír čísla, která jsou za prvé kontrolovatelná, za druhé ověřitelná a za třetí dokazují smysluplnost toho návrhu. To znamená, že nám budou stačit postavit tyto přehrady a zajistíme opravdu dostatečné množství vody pro ty občany, pro ten průmysl, pro to zemědělství, protože to není jenom o zásobování vodou, ale bavíme se i o ochlazení přehrad, těch jaderných elektráren a vůbec elektráren a zjistíte, že tu vodu potřebujeme i k jiným věcem. No a v tu chvíli, kdyby tohle to bylo, tak by někde bylo stanoveno, že ten návrh má nějakou logiku a nějak funguje, ale tyhle údaje tam nenajdete. Tam najdete jenom ten popis toho hrozivého stavu dozadu a dopředu řekne, tam je jedna jediná částka, kdy na jednom listu, na jedné straně je řečeno, že se předpokládá, že objem investic bude 30 miliard, což je nesmysl, protože 30 miliard se předpokládá, že bude investováno na to, abychom dohnali ten problém s tím suchem, že musí být investováno řádově ročně, jo, do problematiky řešení sucha. No a v tu chvíli začnete přemýšlet, kdo to psal a proč to je napsané, jak to je napsané a začnete už o tom textu přemýšlet jenom jinak, než jenom, že se na to díváte z pohledu toho, že někdo popisuje, že máme problém. My ten problém skutečně máme, protože začnete přemýšlet, jestli ta ústavní úprava, tak jak je navržena, něco řeší. Protože vy vlastně vypíšete biankošek ministerstvu zemědělství na to, že bude stavět přehrady, ale vůbec netušíte, kolik přehrad, jak ty přehrady, jaký bude ten poměr investic k zadržené vodě, jak ta zadržená voda bude řešit ten problém, který očekáváme s tím suchem. A v tu chvíli, když vám tohle docvakne, tak pochopíte, že to je psáno úplně z jiného důvodu, tak jak je to psáno. Jo? Protože
Když už potom si dáte do srovnání to, že podzemní vody a povrchové vody v rámci zásobování obyvatel jsou řádově v poměru 50 na 50 v České republice. On je o něco nižší ten podíl těch podzemních vod, ale berme, že je to 50 na 50, ať se to dobře počítá. A přečtete si důvodovou zprávu a v důvodové zprávě je toto konstatováno, ale následně je řečeno podzemní vody nebudeme řešit, tak v tu chvíli vám vlastně dojde i další faktor, že jednak neříkáme, o kolik se zhorší ta situace s tou vodou, kolik vody budeme potřebovat, kdyby zadržet víc, a už vůbec neříkáme, jak nahradíme těch 50% z těch podzemních vod, protože už dnes je ta kritická hladina těch podzemních vod. A možná si posluchači uvědomí jednu věc, že všude v médiích poslední dobou slyšíte, že se městům dávají dotace na to, nebo obcím, aby prohloubili vrty. Jenomže to není systémové řešení v okamžiku, kdy nám ta hladina pořád klesá. Jo? Takže my jako kdyby, neříkám, že nemáme těm lidem pomoct, to v žádném případě, ale není to systémové řešení, protože systémové řešení je ochrana půdy a samozřejmě zajištění toho, že nám ta voda tady bude fungovat, v podstatě ty přehrady máme, protože pole, pokud má dobrou strukturu půdy, fungují jako přehrady. A samozřejmě díky tomu, že existuje prostupnost půdy a systém, který sice trvá déle, ale je o to taky vytrvalejší, doplňuje ty podzemní vody. Jo. Takže tohle to jsou věci, které když si přečtete v té důvodové zprávě, tak najdete zásadní rozpor, který zjistíte, že to je biankošek. Na něco, co tady není ani vydefinované. To znamená, je to takový biankošek na to, že někdo bude utrácet státní peníze a nikdo nikdy neskontroluje, jestli je to dobře. No a poslední věc, kterou k tomu v této souvislosti řeknu, je, my už jsme ministerstvu zemědělství jeden biankošek dali, to je možnost zastupovat Fond národního majetku v letech 2096 až 2005, než se zrušila zlatá akcie. A on zastupoval zájem státu právě na konci toho odvětví, u toho provozování. A ministerstvo zemědělství jako zástupce Fondu národního majetku v řadě případů hlasovalo proto, že zisky a peněžní toky z vody ovládnou koncerny a vědělo, že to je jediný zdroj pro financování obnovy té infrastruktury. Takže díky tomu já mám, a pozor, já jsem ministerstvo zemědělství na to v roce 2002 upozornil, že se tady dějí, že tohle to k tomu povede, že nás to připraví o dotace, že nás to připraví o zisky. Bylo mi řečeno, že berou na vědomí a za 3 týdny na to mi zhořelo u domu auto z garáží. Jo? Takže právě proto říkám, že těch indicií o tom, že ministerstvo zemědělství nepracuje tak, jak by mělo pracovat pro občany, a že vydávat biankošeky je obrovské riziko a rozhodně v tom případě je tenhle návrh pro mne v pozici, kdy ho nedoporučuji přijmout žádnému poslanci a senátorovi do té doby, dokud v něm nebude zakotvena i ta příjmová stránka, že přechází opět do rukou státu, měst, obcí nebo jejich společnosti, které ovládají. A v tom případě je logické, že se zavážeme něco financovat a lidem budeme garantovat jednu věc, že každou korunu, kterou zaplatí do ceny vody nebo za vodu nebo zdaní a bude to souviset s investicemi do infrastruktury, tak opravdu v té infrastruktuře skončí. V opačném případě je to prostě past, kdy si zase někdo bude říkat, z rozpočtu potřebuju 30 miliard, pak zase potřebuju 50 miliard a vy vlastně nevíte, jak efektivně ty peníze jsou vydávány a jestli vlastně něco řeší. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě a proč s ní čas plyne jako voda. Proč ji nechávat náhodě, není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.